Ahojte všetci, tak toto jsou drinky, nápoje, které vám chcem představit, keď jste to neskúsili. Takže tu máme Iron Brew, tak se píše Iron Brew, ale hej, to je velmi populární nápoj tu, ale je původně ze Škótska. Škoti jsou na to velmi hrdí, velmi. Hej, našel jsem první plechovku, musel jsem koupit toto. Mně Iron Brew velmi chutí. A druhé, Rubicon. Rubicon je další britský nápoj, velmi, velmi populární. Tento tu mám, že růžová lemonáda. Hej? Tak jsem zvedavý naozaj. To tu jsem ještě nemal. Rubicon najpopulárnější tuna je s mango prichuťou. Tak ideme vyskúšať, dobre? Ideme najprv na ten Iron Brew. Že nalejem, abyste viděli, čo za farba to je. Že tak to vyzerá, hej? Takáto farba. Oranžová. Je to bublíkový nápoj. Vonia nádherně. Hej, je to taký, že není to, já nevím, to je taky jedna, taká malinovka, která je, jakože, nie je pre každého. 50 na 50. Někdo ju má, miluje a někdo nenávidí, hej? Takže tak, ochutnám. Chuť je velmi ťažko opísať. Chutí ovocně, ale naozaj člověk nevě, co za ovoci to je. Naozaj já nevím. Já bych povedal trocha pomaranču a potom dá, čo tam je, hej, ale já nevím. To musíte vyskúšať. Naozaj jinak to nevím vysvětlit. Já jsem z toho blbec. Já jsem nad tím už premyslel, že ako vám to opíšem, nevím. Někdo hovorí, že chutí to jak sirup, dětský sirup proti teplotám, trošička. Možno to tam je, trošička pomaranču a něco jiné. Takže to treba vyskúšať. Naozaj, toto, keď budete mať šancu, to treba vyskúšať. Čiže škótsky nápoj, Iron Brew, dopijem. Já to mám velmi rád. Teraz jdeme na Rubicon. Mají různé prichutě, všelijaké. Koupil jsem toto, lebo toto jsem ještě nemal. Hovorím, že vyskúšam. Tak. Je růžová. Lemonáda. Že určitě citron. Ale proč je to růžové, netuším. Hej. Že by růže? Hej. Tam je napísané. Růže a citron. Tak toto je lahodka. Ostré. Sladké, nepríliš. Je cítiť aj citrón, aj rúže. Naozaj, tak toto sa im podarilo. Že ešte raz, hej, Iron Brew zo Škótska. Rubicon. Anglické, alebo UK, to je jedno. Veľmi populárne, toto veľmi populárne v Škótsku, aj tu, ale Škoti si na to nedajú povedať ani slovo krivé. Hej, takže vyskúšajte to. Keď to nájdete, určite.